Tohle je Ohajský státní nápravní ústav, postavený v roce 1911. Uvnitř nachází expert Ron Puff důkazy svědčící o tom, že se z idealistického nápravného ústavu brzy stalo přeplněné zařízení pro dospělé. Jsme v západním bloku, je tu 5 řad. Původně měl být v každé z 350 cel jeden vězeň, ale nakonec byly v každé 2 vězni. Bylo tu 700 vězňů. Mohli vás pobodat, mohli vás přepadnout, mohli vás schodit z mostku. Bylo to tu prostě takové, že jste se každičký den báli o svůj život. Vězňům při příchodu říkali, udělejte si zbraň a schovejte ji. A jestli vypukne mela, aspoň budete vědět, kde máte schovanou svou kudlu nebo svůj kámen, abyste byli v bezpečí. Ve 30. letech se z Ohajského státního nápravného ústavu stala krutá věznice pro dospělé. Ti nejhorší delikventi byli uvězněni na samotce. Mohli tam nechat celý den rozsvíceno nebo nechat celý den zhasnuto. Takzvaná díra byla předspaná vězni. Jednou tu měli vzpouru a po ní dali do díry na 30 dní dokonce 120 vězňů zároveň. Jednou našli tělo muže, kterého zavraždili a nacpali do matrace. A trvalo několik dní, než si někdo uvědomil, že je mrtvý. Do doby ukončení provozu zařízení v roce 1990 tu našlo smrt 200 vězňů ze 150 tisíc, kteří tu byli uvězněni. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.